Zboží od výrobce ke konečnému spotřebiteli. Plánování a řízení jde přece o přesnost a rychlost. Spolu s rostoucími nároky ale vzrůstá i energetická náročnost a množství emisí. Logistika je jediné odvětví, které nesnižuje produkované emise CO2. Až 10% na globálních emisích CO2 má na svědomí právě tento mladý, dynamicky rostoucí obor. V roce 2050 to bude dokonce až 40%. Pokud chcete být konkurenceschopní, musíte být v odbavování co nejrychlejší a maximálně efektivní. Nasazování moderních systémů, které zvyšují efektivitu, je dnes samozřejmostí a konkurenční výhodou. Charakter celku procesů vytváří detaily. Ukážeme vám několik důležitých detailů, které vám pomohou vynaloženou energii využívat efektivně a navíc odpovědně k životnímu prostředí. Úspory spojené s logistikou tak mohou dosahovat až 90%. Představujeme vám inovativní vzduchové oddělovací zařízení, speciální vzduchové clony, které vyrábíme na míru každému zákazníkovi. Máme řešení do každého provozu, do každého prostředí. Oddělujeme prostředí o různých teplotách, vlhkostech či kvalitě prostředí. Naše zařízení je jediné na trhu, které má ekonomickou návratnost a pomůže vám k větší udržitelnosti vašich provozů. Pojďme se podívat na typické instalace našich zařízení přímo do provozu. Typický příklad nejčastěji řešeného logistického otvoru jsou nakládací zóny s takzvanou dokovací branou. Každá firma jich má desítky. I přesto, že toto zařízení je standardně vybaveno těsnícím límcem nebo nafukovacími vaky, je tady spousta prostoru pro netěsnosti. Například okolo nakládacího můstku, u dorazů či po stranách, kde přes otevřené postranice pantů vniká do vnitřních prostor vzduch zvenčí. Dle měření průtoku vzduchu u našich zákazníků se obvykle jedná o 4 až 11 metrů krychlových za sekundu v závislosti na síle větru, což znamená úsporu v desítkách až stovkách tisíc korun. Běžná dveřní clona paradoxně nemá ambice zabránit vniku studeného vzduchu dovnitř budovy. Snaží se vzduch samozřejmě s přispěním nemalého topného výkonu dohřát. Má to ale háček, obvykle výkon není dostatečný k pokrytí této ztráty. Takže má taková clona vůbec smysl? Naše clona oddělí venkovní prostředí od vnitřního, a to díky patentovanému systému. Po stranách umístěné dýzy vytvoří ploché cílené proudění podle námi naměřeného rychlostního profilu. Daný logistický otvor se tak uzavře po celé výšce i šířce. Pokud máte budovu uzavřenou našimi clonami, nejenom že snížíte ztrátu způsobenou infiltrací vzduchu, ale také personálu zlepšíte pracovní prostředí ve vnitřních prostorech. Využití instalovaného výkonu se v budově zásadně sníží, například u 10 kusů až o 430 kW. Úspora výkonu 43 kW. Roční úspora 60 000 Kč. Návratnost 3,5 roku. Úspora CO2 6,7 tun za rok jako jeden osobní automobil. Úspora CO2 39,4 tun za rok jako 6 osobních automobilů. Dalším typickým příkladem otvoru jsou vstupy do komerčních a administrativních zón. Dopravní stavby, jako například terminály letišť, autobusová a vlaková nádraží, jsou velmi zatížené pohybem lidí. Každý tento objekt má několik vstupů, kudy proudí lidé dovnitř i ven a vniká do vnitřních prostor studený vzduch zvenčí a snižuje tak komfort uvnitř. Konvenční dveřní clona se nesnaží zabránit vniku studeného vzduchu dovnitř budovy, pouze se tento vzduch snaží s přispěním nemalého topného výkonu dohřát. Obvykle tento výkon není dostatečný k pokrytí této ztráty. Naše zařízení oddělí venkovní prostředí od vnitřního, a to díky patentovanému systému po stranách umístěných dýz, které vytvoří ploché cílené proudění dle námi změřeného rychlostního profilu a uzavře po celé výšce i šířce daný logistický otvor.
V budově s naším zařízením se sníží ztráta zvýšenou infiltrací, zvýší komfort ve vnitřních prostorách pro personál a její návštěvníky a sníží se tak využití instalovaného výkonu v budově. Například u tří vchodů se jedná o cirka 225 kW. Úspora výkonu 75 kW. Roční úspora 72 000 korun. Návratnost 3,7 roku. Úspora CO2 13,2 tun za rok jako dva osobní automobily. Úspora CO2 77,2 tun za rok jako 12 osobních automobilů nebo 1,5 pick-upu. Chladící procesy se obvykle řadí mezi jedny z energeticky nejnáročnějších provozů. Velmi efektivní způsob ochrany s vysokým potenciálem úspor je oddělení dvou různých prostředí o velkém rozdílu teplot a vlhkostí. V těchto případech se jedná o rozdíly teplot 10 až 20 stupňů Celsia. Při otevření logistického otvoru dochází díky nízké teplotě k lavinovému efektu pohybu studeného vzduchu směrem ven z chladící zóny, doslova k vylití tohoto chladného vzduchu. Je to velmi podobný efekt jako při pohybu vytékání tekutiny. Aby došlo k vyrovnání tlaku uvnitř chladící zóny, horní částí se nasává vzduch z prostoru před chladící zónou o vyšší vlhkosti, takzvaný pístový efekt. Naše zařízení oddělí venkovní prostředí od chladící zóny, a to díky patentovanému systému po stranách umístěných dýz, které vytvoří ploché cílené proudění dle námi změřeného rychlostního profilu a uzavře po celé výšce i šířce daný logistický otvor. Zařízení řeší nejen úsporu, tedy únik chladu a nepronikání vlhkého vzduchu dovnitř chladící zóny, ale také zabraňuje tvorbě kondenzátu v chladící zóně a mlhy a zvyšuje tak bezpečnost při práci v takto náročném prostředí. Zabránění vniku vlhkosti do chladící zóny má vliv na funkci chladícího systému a efektivitu provozu, šetří energii na chlazení, na odmrazování výparníků a snižuje náročnost obsluhy skladu. Úspora odvlhčovacího a chladícího výkonu 155 kW. Roční úspora 150 000 korun. Návratnost 3,5 roku. Úspora CO2 172 tun za rok, jako 21 osobních automobilů, nebo 3 pick-upy, nebo 1 nákladní automobil. Zajištění suchého chlazeného skladování a ochrany dodržení předepsaných teplot je zárukou zdraví a spokojenosti zákazníků. Efektivita celého procesu chlazení, rychlosti naskladňování a vyskladňování s minimálními požadavky na obsluhu jsou moderní kritéria pro dlouhodobou udržitelnost těchto náročných provozů. Nyní si vysvětlíme, jak lze využít naše systémy v mrazících zónách. Obrovský potenciál úspory vzniká při oddělení dvou různých prostředí o velkém rozdílu teplot a vlhkostí, které bývají v těchto případech od 20 do 40 stupňů Celsia. Právě mrazící procesy jsou totiž jedny z energeticky nejnáročnějších provozů. Při otevření logistického otvoru dochází kvůli nízké teplotě k lavinovému efektu. Studený vzduch se doslova vyleje směrem ven z mrazící zóny. Podobně, jako tomu je při vytékání tekutiny. Aby došlo k vyrovnání tlaku uvnitř mrazící zóny, horní částí se nasává vzduch z prostoru před mrazící zónou o vyšší vlhkosti, takzvaný pístový efekt. Naše zařízení oddělí venkovní prostředí od vnitřního, a to díky patentovanému systému po stranách umístěných dýz, které vytvoří ploché cílené proudění dle námi změřeného rychlostního profilu. Logistický otvor se pak uzavře po celé výšce i šířce. Zařízení řeší nejenom úsporu, tedy únik chladu a nepronikání vlhkého vzduchu dovnitř mrazící zóny, ale i nenamrzání obvodu dveří logistického otvoru. Zabraňuje tak tvorbě námrazy a mlhy a nepochybně tak zvyšuje bezpečnost při práci v tomto náročném prostředí. Zabránění vzniku vlhkosti do mrazící zóny má vliv na funkci chladícího systému a efektivitu provozu. Naše clony tak šetří energii mražení, na odmrazování výparníků a snižuje náročnost obsluhy skladu. Úspora odvlhčovacího a chladícího výkonu 170 kW. Roční úspora 240 000 korun. Návratnost 3 roky.
Úspora CO2 161 tun za rok, jako 20 osobních automobilů, nebo 3 pick-upy, nebo jeden nákladní automobil. U takzvaných bezobslužných mrazících skladů, kde je zboží skladováno v interním prostředí speciálních plynů, slouží naše zařízení jako ochrana proti jejich úniku. Zajištění ochrany a dodržení předepsaných teplot je zárukou zdraví a spokojenosti zákazníků. Efektivita celého procesu chlazení, rychlosti naskladňování a vyskladňování, navíc s minimálními požadavky na obsluhu, to jsou moderní kritéria pro dlouhodobou udržitelnost těchto náročných provozů. V průmyslových technologiích je častým úkolem zajistit ochranu proti vniknutí prachu, pylu či polétavého hmyzu. Ať už se jedná o elektrotechnický průmysl, lakovnu nebo potravinářský průmysl, tento úkol je spojen nejen s úsporou, ale také se zvýšením kvality provozního prostředí. To má také nesporný vliv na výslednou kvalitu produktu. Naše zařízení oddělí venkovní prostředí od vnitřního, a to díky patentovanému systému po stranách umístěných dýs, které vytvoří ploché cílené proudění dle námi změřeného rychlostního profilu. To zároveň uzavře po celé výšce i šířce daný logistický otvor a nepustí do vnitřních prostor prach, pyl nebo polétavý hmyz. Zařízení rovněž může přinášet úsporu na energiích jako přidruženou výhodu tohoto zařízení. Zvýšení kvality vašich výrobků díky vyšší kvalitě vnitřního prostředí se stane vaší konkurenční výhodou. Úspora na straně spotřeby energií s minimálními požadavky na obsluhu jsou moderní kritéria pro dlouhodobou udržitelnost. Úspora výkonu 35 kW, roční úspora 130 000 Kč, návratnost 2,8 roku, úspora CO2 58 tun za rok, jako 9 osobních automobilů. Zajištění kvalitního prostředí ve výrobních halách je zárukou dlouhodobé spokojenosti zaměstnanců, ale také zákazníků. Zvýšení kvality vašich výrobků díky vyšší kvalitě vnitřního prostředí se stane vaší konkurenční výhodou. Úspora na straně spotřeby energií s minimálními požadavky na obsluhu jsou moderní kritéria pro dlouhodobou udržitelnost. Naše služby zahrnují odborné zjištění příčiny problémů a nedostatků. Na základě dlouholetých zkušeností navrhneme opatření, které povede ke správnému provozu a výrazným úsporám do posledního detailu. Jedině na míru vyrobené zařízení může přinést maximální efekt. Rychlá implementace do vašich provozů znamená rychlou montáž. Inovace a úspory zajistí větší konkurenceschopnost vaší firmy. Pomáháme firmám na cestě k zelené logistice.